V sobotu 26. března proběhl již třetí den rváčů. Akce, která přilákala fightery z několika států, byla beznadějně vyprodaná. Slibovala zajímavou podívanou a nejednomu zápasníkovi tekla krev. Den rváčů se uskutečnil na Masně u zimního stadionu. My jsme s naší kamerou nejprve vyrazili na takzvané vážení jednotlivých zápasníků, které probíhalo v pátek v galerii Dvořák na Slovanech a kde se protivníci poprvé setkali face to face. Slyšela jsem, že jsi se na zápas připravovala v Thajsku. V čem to bylo specifické? Tak já jsem tam jela hlavně s tím, že já mám dost zdravotních problémů furt, tak jsem si říkala, tam mě určitě nebude nic bolet, bude se tam líp trénovat v tom teple, rychle tam bude to tělo i regenerovat. Tak asi to byl pro mě hlavní důvod. Zároveň jsem chtěla tam schodit, že mi to bude možná líp zase v tom vedru. A fyzička taky vlastně tam, že a zároveň jsem chtěla i na dovolenou, takže vlastně mě to dost to vyhovovalo úplně to Thajsko. Nervózní trochu jsem, to je vždycky. A příprava probíhala, bohužel jsem tam mezi tím měl nějaký zdravotní problémy, a takže jsem to doháněl potom na poslední chvíli a snad to bude dobrý. Ne? Samozřejmě bych chtěl vyhrát, ale v první řadě bych chtěl udělat dobrý zápas, abych mohl odejít, i kdyby jsem prohrál se styčenou hlavou z ringu. Zápasů bylo celkem 10 a ve dvou z nich se utkaly ženy. Den rváčů je vlastně celodenní akce. Přes den tam už od půl desátý tam startuje liga, kde máme 31 zápasů, což je docela rekordní účast na lize ČSFU, a večer máme den rváčů, který startuje v 7 hodin. Většinu plzeňských zápasníků trénovala kickboxová legenda Honza Kalaš, který prozradil, jak probíhá trénink jeho svěřenců. Třeba v té amatérské lize, tak tam se to dává na zápasníky kategorii A, kategorii B, kategorii C, a podle toho se vybírají adekvátní soupeři, jestli mají třeba 5 zápasů nebo 10 zápasů, takže k ním vlastně se vybírají adekvátní soupeři. Takže to v profi zápasech, tak tam už je to všechno na bázi těch manažerů, koučů a tak dále, domluví zápas a je to adekvátní. Ještě navíc se dají sehnat vlastně materiály těch zápasníků, takže se dá i dopředu podívat, co je to vlastně za žije, to cizinec, tak se dají sehnat materiály, jestli je to levák, pravák, jakou bychom mohli na ní udělat taktiku, strategii zápasu a tak. Další den rváčů je plánován na letošní podzim. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.